kolik je v řádku not a kolik nad linkou být smí. Kolik je dětských úst, co zamkneš pralinkou, tož ví. A proč je táto abecedě před Lkám? A řekni táto, ale vážně, byla popelka. Proč si dívky rády hrajou na velký a pak pláčou jako malý popelky. Popel krásy, hrášek touhy, není lék. Přitom schází jen ten pouhý oříšek. La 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 la. A kolik tou pouští vede cest, když erozi opouští, co všechno sebou musí nést. A může se táto malý změnit ve velký. A řekni táto, jsou teď ještě popelky. Je to krásný hrát si věčně s otázkou. Je krásný, když je dál i za láskou. Věčně ptát se, běžet světem, řeknu vám.